Hello! Ano, takhle bych vás mohl klidně pozdravit, kdybych byl majitelem aspoň trošky černého zlata, o kterém bude tento díl. A mohl bych vypadat například takhle. Nebo takhle. No a dokonce i takhle. Ano, protože ve Spojených státech amerických, v zemích Blízkého východu nebo v Rusku, ale taky ještě třeba v Kanadě a Venezuele, se totiž nachází jedny z největších světových nalezišť ropy. Ale nejdřív se s dovolením hodím do něčeho nám trošku bližšího. Tož zdar. Protože naleziště ropy se nachází i v naší zemi. Konkrétně na jižní Moravě. I když bohužel jen malá. No a jak se tady všude ta ropa ocitla? Podle geochemiky uznávané teorie je nepochybné, že dnes těžená ropa vznikala mnoho milionů let. A vznikla z organické hmoty, jejímž hlavním zdrojem byl, věřte nebo nevěřte, mořský plankton. Může se zdát až neuvěřitelné, že by tak obrovské množství ropy mohlo vzniknout z takových miniaturních, skoro nicotných organismů, které tvoří závoj planktonu, vznášejícího se v mořské vodě. No, ale je to zkrátka tak. Výzkumy prokázaly, že rozšíření planktonu v mořích a oceánech bylo a nyní i je skutečně masové. Takže organický plankton se po odumření hromadil na dně moří, kde se mísil s anorganickými látkami. Z velké části se účinkem bakterií sice rozkládal, avšak odolné části těchto organismů zůstaly v sedimentech zachovány. Pokud se tyto sedimenty dostaly 2 až 5 kilometrů hluboko pod povrch zemské kůry, přeměnila se část organických látek v sedimentech obsažených působením vlivů jako například tlaku anebo tepla na ropu a zemní plyn. Poté ropa a zemní plyn obvykle migrovaly propustnými horninami tak dlouho, dokud nenarazili na nepropustnou horninu, kde se nahromadili v takzvané ropné pasti, kterou může být například antiklinála. Tak, a teď si řekneme, co to ta ropa vlastně je. Ropa je olejovitá kapalina, která se nejčastěji nachází pod povrchem v hloubkách od 200 metrů do 6 kilometrů. Ale nová ložiska se nyní hledají v hloubce až 10 kilometrů. Ropa je lehčí než voda. Skládá se z plynných, kapalných a tuhých látek. Její největší část tvoří uhlík, 80 až 87%. Vodík má 10 až 14%, dále potom síra, to je 0,05 až 4%, kyslík 0,05 až 1,5% a dusík 0,2 až 1%. A v úplně malém množství se v ní nachází organické a anorganické soli obsahující kovy, jako sodík, hořčík, vanad, nikl a železo. Vhodným zpracováním se z ropy vyrábí velké množství produktů prospěšných nám lidem. Tak a teď si dáme trošku historie ropy. Ropu znali lidé už ve starověku, ale používali hlavně jako mazadla. Dále samozřejmě ke svícení. No a ve válkách jako bojovou zápalnou látku. Surová ropa sice hořela, ale hrozně čoudila. A tak její pravý boom přišel až v polovině 19. století díky zvládnutí procesu destilace ropy. Destilací se z ropy oddělí jednotlivé frakce, které se pak dále zpracovávají. Jako první se z ropy destilací získával petrolej na svícení. A teprve zvládnutím procesu destilace začíná využívání nového přírodního zdroje naplno. Ropa se pod zemí nachází, jak už jsme si řekli, pod nepropustnými horninami, v takzvané ropné pasti neboli ropném ložisku, kde se nám nahromadila. Nejprve je nutné ropné ložisko najít a zjistit, kolik ropy se v něm nachází. K tomu je potřeba mnoho expertů z mnoha technických odvětví. Nejprve geologové ve spolupráci s dalšími odborníky hledají v zemské kůře antiklinály a jiné útvary, ve kterých by se ropa mohla teoreticky nacházet. Přitom se často využívají seismická měření, při kterých se v mělkých vrtech odpalují malé nálože.
nebo se vyvolávají silné vibrace, které se šíří v horninách. Na jejich rozhraní se vibrace odrážejí a odrážené vlny se pak na povrchu registrují. Pak se provádí průzkumné vrty. Z analýzy odvrtaných hornin se potvrdí věk a typ horniny. Geofyzik a geolog celou oblast zmapují a připraví strukturní podpovrchové mapy, do kterých zaznačí, kde by bylo vhodné ropu hledat. No a když pak tým vědců, včetně ropných inženýrů a ekonomů, rozhodne, že v některých strukturách by se mohlo nacházet dostatečné množství ropy, provedou se průzkumné vrty. Pokud se přitom narazí na ropu a zjistí se, že je jí velké množství, vybudují se těžební vrty, no a může se konečně začít s vlastní těžbou. Těžba ropy probíhá jak na souši, tak i na vodě. Ale ta mořská těžba je podstatně nákladnější. No to víte, ten železný ostrov bude stát asi pořádný balík. Ropa se z podzemí dostává několika způsoby. Obvykle na začátku těžby je ropné ložisko pod dostatečným tlakem, tudíž ropa vytéká sama. Zhora zajišťuje tlak zemní plyn, který se obvykle nachází nad roponosnou vrstvou. Ze spodu zajišťuje tlak přitékající voda, která ropu vytlačuje, jelikož, jak už jsme si řekli na začátku, že ropa je lehčí než voda. Takže stačí regulovat výtok těžených tekutin, to je ropy a plynu, a případně i vody z vrtu. Primární výtěžnost ropy bývá 25 až 40 %. K sekundární metodě se musí přistoupit, když v ložisku dojde k poklesu tlaku. Spočívá ve vtlačení vody či zemního plynu do ložiska pomocnými vrty, které mohou být i stovky metrů daleko od hlavního vrtu. Tak se udržuje dostatečný tlak k tomu, aby těžené tekutiny vytékaly na povrch. Tím se vytěží dalších 5 až 15 % ropy. Pouze pokud je to stále ještě finančně výhodné, přichází na řadu terciální metoda. Ta spočívá ve snižování viskozity ropy, většinou injektáží horké páry nebo oxidu uhličitého. Nakonec se do vrtu spustí čerpadla, která tekutinu vyčerpají na povrch. No a je to. Celková výtěžnost ropy z ložiska se může velice lišit kvůli hustotě a viskozitě těženého druhu ropy. U lehké ropy bývá výtěžnost až 80%, ale u těžké ropy může být výtěžnost pouhých 5%. Tak, ropu máme na povrchu a co teď s ní? Jasně, musíme ji nějak přepravit. K tomu slouží tankery na moři a hlavně ropovody na pevnině. V malé míře se používají i vlakové cisterny. Česká republika je zásobována ropou dvěma ropovody. Z Ruska k nám proudí ropa ropovodem Družba. Ze zemí, jako například Azerbajdžán nebo Kazachstán, putuje ropa nejprve tankery do italského Terstu, odtud ropovodem Tal do Ingolštatu a z něj teprve ropovodem IKL k nám. U nás je ropa zpracovávána ve dvou rafinériích, které se nacházejí v Litvínově a v Kralupech nad Vltavou. No a jak to v takové rafinérii funguje? Jako první dochází k odsolování ropy, při kterém se z ropy extrakcí vodou odstraní převážná část rozpuštěných anorganických solí. Ta se následně na koloně atmosférické destilace rozdestiluje na plyny, benzin, petrolej, plynový olej a mazut. Při výrobě pohonných hmot se všechny získané destiláty musí zbavit síry. Takže pak následuje odsíření každé frakce zvlášť, které se nejčastěji provádí hydrogenační rafinací, při které se síra obsažená v ropné frakci přemění na sulfán, který se od rafinované, to je odsířené frakce, oddělí. Po odsíření jednotlivých frakcí máme odsířený plyn, benzin, petrolej a plynový olej. Odsířené plyny se dále rozdělí na topný plyn a propanbutanovou směs, která se označuje také jako LPG. Benzinová frakce se na další koloně rozdělí na lehký a těžký benzin. U lehkého benzinu se zvýší jeho oktanové číslo izomerací.
u těžkého benzinu reformováním. Poté se používají při výrobě automobilových benzinů. Z petroleje se vyrábí letecký petrolej, nebo se použije při výrobě motorové nafty, která se vyrábí hlavně z plynového oleje. Řada frakcí ropy se také využívá v petrochemii, ale petrochemické zpracování si necháme do nějakého dalšího dílu. Z ropných frakcí se dále vyrábí etylen, propylen, benzen, toluen, xyleny a řada dalších velkotonážních chemikálií. A z nich se pak vyrábí termoplasty, to je polystyren, PVC, petky a další, pryskyřice, které se používají například při výrobě sklolaminátových lodí, syntetická, to znamená umělá vlákna, kaučuky, které se používají při výrobě pneumatik a tenzidy, které jsou součástí pracích a mycích prostředků. No a celá řada dalších a dalších produktů. Ropa je sice obnovitelný zdroj, ale v řádu milionů let. No, takže už nic pro nás. Spotřeba ropy ve světě neustále roste. Přestože zatím dochází k objevování dalších a dalších ložisek ropy, jednou ale tyto objevy nebudou stačit. Takže v budoucnu jednou nastane otázka, čím ropu nahradíme. Ale pokud možno, tak něčím ekologičtějším. Prosím. Tak se mějte dobře.